Krásný den přeju. Dnešním hostem je psycholožka Veronika Pešková. Dobrý den. Dobrý den. Diváci vás už určitě znají. Vy se věnujete psychologii vševědomí. A dnešní téma je velmi zajímavé. Dnešní téma je vlastně sebehodnota, sebeláska, sebedůvěra, sebevědomí. Tak začneme třeba, co je to sebehodnota? Jestli bych mohla, asi bych začala sebeláskou, protože od této všechno pramení. A kdybych to měla vysvětlit asi do hloubky a zároveň tak, aby tomu bylo srozumitelné, tak bychom museli začít u dětství, takže bych velmi ráda u něho začala. Takže co je vlastně sebeláska? Když se podíváme na duši, která se rozhodne vlastně vtělit a reinkarnovat a rozhodne se reinkarnovat do člověka, tak pochází ze stavu, kdy vlastně v ní má tu bezpodmínečnou lásku. Čili vlastně pochází ze stavu, kde je tam ta láska a není tam nic jiného. A tahle zkušenost, tahle esence v té duši je. Jenže bohužel, když vlastně se začne reinkarnovat, tak už se vyvíjí v břiše mámy, vyvíjí se za nějakých okolností a působí vlastně na to dítě nějaké vlivy z okolí, které vlastně buď si ta máma nese jako povahové rysy vlastnosti, nebo i to okolí, kultura a hodnota, které tam jsou. Takže zároveň dítě, i když si nese tu zkušenost skrze tu duši esenci té sebelásky, té bezpodmínečné lásky, najednou začíná zjišťovat a cítit, že vlastně tenhle svět není o těchto energiích, že je o něčem i trošku jiném. A plnou konfrontaci tady s tím má vlastně po narození, kdy vlastně dítě nemá problém s tím vyjádřit, co chce. Má hlad, pláče, chce nakojit, tak pláče. Dává vždycky najevo stoprocentně, jaké jsou jeho potřeby. Ale bohužel velmi často se setkává s tím, že vlastně rodič nerozumí tomu dítěti, když se snaží sebe víc, tak mu vlastně nerozumí, i když by chtěl. A v tu chvíli, když dítě něco potřebuje, tak rodič dělá něco jiného. Takže dítě třeba chce si hrát, ale rodič říká, je čas jít spát, takže musí spinkat. Nebo dítě chce třeba jíst, ale rodič řekne, už z toho snědla hodně, čili teďka už nedostaneš, potřebuješ třeba si brknout. Takže vlastně najednou dítě začne vnímat a narážet na to, že ne vždycky to, co vlastně cítí, je správně pro okolí. A tady nastává ten první moment, kdy vlastně se začne ta sebeláska, ta bezpodmínečná láska, čili že jsme milováni za každou cenu, v čemkoliv, tak se začne vlastně narušovat. Takže dítě najednou zjišťuje, aha, takže musím vlastně dělat nebo se chovat anebo fungovat, jak chce to okolí. A když to neudělám, udělám něco jinak, co není v souladu třeba s tím rodičem nebo s tím okolím, s tou rodinou, tak to je vlastně špatně. Často to bývá špatně skrze tresty, skrze nějaké kárání, nebo i stačí naštvanost toho rodiče, emoce naštvanosti, kterou může ten rodič vlastně na to dítě dát tím, že ukáže tomu dítěti, že já už nevím, co s tebou mám dělat. Takže to dítě začne cítit tady ty pocity, což je vlastně první pocit toho, nejsem dost dobrá, dělám něco asi špatně a dítě začne mít o sobě vlastně pochybnosti. Takže se začne nabourávat vlastně ta sebeláska, ta bezpodmínečná láska, začne se nabourávat pocitem selhání. Takže vlastně selhání hraje obrovskou roli v rámci toho dětství a vůbec kažení, řekněme, a transformaci těch programů, které vlastně v nás jsou a které by v nás byly, kdyby jsme neměli ten způsob výchovy, který jsme vlastně měli. K tomu selhání vlastně pocit, že nejsem dost dobrá, vy to potom v dospělosti pojmenováváte sebedůvěra, nebo spíš nesebedůvěra, tak vlastně přichází i stav kontroly. Čili já už nechci nikdy zažít tento pocit, čili musím ty věci začít chtít kontrolovat, protože rodič mi ukazuje, že to musím kontrolovat, aby měla od něho zpětnou pozitivní vazbu. Takže vlastně to dítě začne ty věci kontrolovat a o to víc opouští samo sebe. Čili řekněme to tímhle způsobem, že čím víc je to dítě vlastně starší, tím méně si věří, tím má méně sebedůvěry, tím více vnímá okolí, co si myslí, co chce, co je od něho žádáno a tím více vlastně opouští tu sebelásku a to, co si přeje ono samo.
protože vlastně nemůže si udržet to, co chce ono, protože zjistilo, že to, co chci, ne vždycky koresponduje to, co chce ten druhý člověk, co chce vlastně ten rodič. A tím pádem je to pro mě nebezpečné a ohrožující to chtít stejným způsobem, protože když vlastně já bych si to chtěla po sobě nechat tak, jak to chci já a udělala bych to, jak to chci já, tak vlastně bude ta nevole toho rodiče a to tomu dítěti není příjemné, protože chce být v souladu s tím rodičem. Do určitého věku se cítí vlastně jako neodděleně, cítí se být jednotný s tím rodičem a tak chce udělat všechno pro to, aby ta jednota a ten pocit byl co nejhezčí. Takže dítě dobrovolně začne bohužel opouštět sebelásku, začne vlastně se cítit, že není dost dobrý, že za některé věci může, začne se cítit, že vlastně selhává, takže se tam začne pocit, tvořit ten pocit té nesebedůvěry a takhle se to vlastně dál vyvíjí. A když vlastně to dítě se cítí, že nemá tu sebedůvěru, tak vlastně začne pomalinku ztrácet i tu sebehodnotu. To znamená, že vlastně začne o sobě pochybovat. Začne pochybovat o tom, co dělá, že to není dost dobře, dost hodnotně, dost kvalitně. Začne pochybovat o tom, že je dost dobré být jenom takové, jaké je. Protože je mu podmiňováno. Mám tě ráda, když si uklidíš, jsi hodná holčička nebo hodný chlapeček, když něco uděláš, když něco sníš. Takže vlastně ten rodič tomu dítěti podmiňuje ty hodnoty, za které bude milované nebo bude oceněné. Takže ta láska se promění vlastně na podmíněnou. Takže najednou ty podmínky, za co bude to dítě přijaté, za co bude milované, za co bude oceněné. A tím pádem to dítě ztrácí nejenom sebedůvěru, ale i ztrácí tu sebehodnotu. Že vlastně já jsem dobrá sama za sebe, taková, jaká jsem, aniž bych udělala cokoliv. Musíme si vždycky uvědomit, co je program a co je pocit. Protože vlastně sebeláska je stav bytí. Je to emoce, se které se potom odráží určitý způsob myšlení o nás, odráží se z toho určitý cítění, pocity a projevy v nás a reakce vůči nám samotným a zároveň se z toho odráží určité chování ve vnější realitě. Zatímco sebedůvěra, která vlastně tam potom vzniká, nebo spíše nesebedůvěra, která tam vzniká, je vlastně odrazem logického myšlení. To znamená, že já se naučím chápat nějak ty situace skrze ty pocity, které mi ten rodič zprostředkovává. Takže rodič se nějak cítí, vůči nám dělá nepříjemné pocity a já si tenhle nepříjemný pocit vlastně zakóduju a spojím si ho s touhle situací, což v pozdějším věku, zhruba od 8 let, kdy se tvoří kognitivní myšlení, se potom vlastně k tomu přidá to logické myšlení a řekne, aha, vidíš to, když něco nebudeš dělat, nebudeš dost dobrá. Čili vlastně člověk si tam už potom hledá ty důkazy a hledá způsoby, kterými naplňuje to nesebevědomí pořád dál v té realitě. Ta sebehodnota je to stejné, je to naučený myšlenkový stav o nás, stejně jako ta sebedůvěra. Takže lidé, kteří si myslí, že si nevěří, říkám to schválně, protože si myslí, že si nevěří, tak si to opravdu o sobě myslí, protože ve skutečnosti neexistuje člověk, který by si nevěřil. On si jenom myslí, že si nevěří. On je naučený si o sobě myslet, že není dost dobrý. Takže vlastně, když chcete pracovat se sebedůvěrou, tak pracujete vlastně s myšlenkovými programy a s tvrzeními, které vám v hlavě zní, které vlastně potvrzují tady tu pravdu, kterou máte, že vlastně si nevěříte. A velmi často takový paradox bývá, že lidé, kteří si nevěří, nebo si to o sobě vlastně myslí, že si nevěří, potom, když jsou konfrontováni s okamžiky a s důkazy v realitě, ve kterých by mohli vlastně vnímat tu sebedůvěru a byť by si ji tam přiznali a uviděli, tak stejně vlastně to absolutně smetou ze stolu, protože jim tam hrozí vlastně to ohrožení, ten pocit toho nebezpečí z toho dětství, že vlastně nejsou nikdy dost dobří, protože byli takhle vychováváni těmi rodiči a bylo jim to podmiňováno skrze ten pocit toho selhání a těmi tresty. Takže to dítě se vlastně potom bojí si věřit, má strach si věřit a tím pádem i dospělý člověk si má strach věřit. Takže i kdyby si to strašně přál, už jenom přemýšlet jiným způsobem o sobě a dívat se na ty věci jinak mu vytváří vlastně strach z toho nového typu myšlení. A co se týče sebevědomí a sebevědomí a sebehodnota, sebevědomí a sebe... Co je to poslední? Sebeláska.
Sebeláska, sebevědomí, sebevědomá, sebevědomí. A co se týče toho sebevědomí, tak bych asi škrkla z tohoto sebe, protože vlastně vědomí už je stav toho bytí, který vlastně odráží to, jakým způsobem já se dívám komplexně na svět. V podstatě, abyste si to mohli ještě líp představit, kdybych to mohla ještě líp vysvětlit, tak zkuste si to sebe škrknout ze všeho. A co vám najednou zbyde? Máte lásku, což je vlastně stav bytí, jak se chovám k sobě, jak se v sobě cítím, jak vnímám okolí a jak se chovám k okolí. Čili vlastně je to láska jak vůči sobě, tak vůči druhým lidem. Čili je to určitý stav bytí. Z té lásky potom pramení vlastně ta důvěra, když škrtneme sebe, tak důvěra. Zase, co je důvěra? Důvěra je věřit sám sobě, z čehož pak pramení věřit lidem okolo sebe. Jo, čili věřím, že to dopadne dobře, že to zvládnu, věřím druhým lidem, že mi pomůžou, že mě v něčem nenechají. Čili každý člověk má vlastně určeno, kam tu důvěru dává jinam, na základě toho, co prožil v tom dětství. Když půjdeme dál, tak z té důvěry vychází ta hodnota. Hodnota toho, jaká jsem, jakým způsobem se oceňuju, jak se dokážu chválit, za co se dokážu pochválit. Jestli je to jen tak, za to, že existuju, za to, že jsem, anebo vždycky to musím něčím podmínit. Takže hodnota sebe sama na život, vůči životu, vůči lidem, vůči společnosti a hodnota vůči sama sobě. A z toho pak pramení, vlastně když tohle všechno máme v tom životě, tak to vědomí, čili zase škrtneme to sebe, to vědomí. A vědomí už je ten stav toho bytí, takový, vy tomu říkáte vyšší stav nebo hlubší stav, někdo to pojmenovává. Je to prostě odlišný stav bytí, kdy chápeme propojenost a podstatu toho života, že vlastně všechno je součástí jednoho celku a že i naše vědomí vůči sobě se vlastně odráží ven do reality a odráží se nám vlastně zpětně skrze určité zrcadla, manifestace, čili skrze zákony toho vesmíru. Čili vědomí už odráží vyšší stav bytí. Proto často si všímám, že lidé vlastně špatně pojmenovávají a pletou si sebe důvěru a sebevědomí, protože to vědomí velmi často v jejich pojetí, jak ho pojmenovávají a proč ho popisují, že s ním mají problém, tak ve skutečnosti pojmenovávají sebe důvěru, nikoli v sebe vědomí. Čili, aby vám to bylo jednodušší, nechte si jenom to vědomí, škrkněte to sebe a budete chápat, že to vědomí je vlastně stav bytí sebe sám v téhle reinkarnaci vůči tomu vesmíru nebo tomu místu, té dimenzi, ve které vlastně člověk žije. No a když byste to chtěli léčit a nějakým způsobem se vlastně z toho vyhrabat, dostat se do toho stavu zpátky, do té lásky, do toho vědomí, do té hodnoty a do té důvěry, tak vlastně potřebujete jít cestou zpět. To znamená, když si nevěříte, nemůžete se mít rádi. A zároveň, když se nemáte rádi, nemůžete si jít věřit. Ale co je dřív, že? Jestli vejce, jak se říká, anebo ta slepice, vždycky jdete zpět tím způsobem, jak to vzniklo, čili od těch vrstev, co jsou výš, do těch vrstev, co jsou níž. To znamená, že vlastně pokud já si nevěřím, automaticky vím, že se nemám ráda, takže potřebuju nejdřív zpracovat tu myšlenkovou formu toho sebedůvěry, té sebedůvěry, se které vlastně pramení i ta sebehodnota, která je součástí vlastně té sebedůvěry. Takže člověk se začne učit o sobě přemýšlet jinak, začne přemýšlet jinak o těch situacích, ve kterých je, jinak začne přemýšlet vlastně o věcech, které dělá. A čím víc si začíná pomalinku věřit, tím vlastně získává dobrovolně, samostatně, je to takový vedlejší efekt, tu sebehodnotu, po které touží. Takže najednou začne se cítit hodnotně, začne se cítit, že je dost dobrý, že je oceněný za to, že je jen tak bez ničeho, aniž by tam byla nějaká podmínka. A až vlastně si člověk zpracuje tu sebedůvěru a začne si nějak věřit, což je, znovu říkám, ne emoční stav, ale spíše myšlenkový program o sobě nebo o světě, tak potom vlastně můžete zpracovat další hlubší vrstvu. A to je vlastně ta sebeláska. Takže začnete vlastně zpracovávat emoce, protože sebeláska to už je pocit, to je stav bytí, to je emoční cítění, který souvisí s emocemi.
Takže začnete vlastně prociťovat tu emoci té lásky k sobě sám a zároveň i lásky k tomu okolí, která vlastně potom vyvěrá z té sebelásky, kterou vůči sobě máme. Takže bych doporučovala nejdřív sebedůvěru a potom až zpracovat tu sebelásku. A k té sebedůvěře samozřejmě automaticky potom přichází ta sebehodnota. No a co se týče toho vědomí, rozšířené vědomí, na tom asi člověk nemusí vůbec pracovat, to přichází samovolně na základě toho, kolik informací máte, jak hluboko v sobě jste, kolika věcem rozumíte, principům, které se ve vás dějí, že když se stane tahle myšlenka, kam to vede, když se stane tenhle pocit a cítíte ho, kam vlastně vede, co odráží a jakou třeba zkušenost vám ukazuje nebo na co vás upozorňuje, co po vás chce, což vám vlastně jakoby samovolně rozšiřuje to vědomí. Takže se dá říct, že cíleně na něm pracovat nemusíte, že když si vyřešíte vlastně sebedůvěru spolu se sebehodnotou a vlastně zapracujete si na té sebelásce poté, co zpracujete sebedůvěru, tak se to vědomí, to sebevědomí začne otvírat vlastně samostatně a začne se tam stávat jako takovej vedlejší efekt té práce se sebou, takže cíleně na něm vlastně pracovat nemusíte. Ono by to ani nedávalo smysl, protože kdybyste pracovali na sebevědomí a otvírali tu mysl a zároveň se pořád vlastně neměli rádi a nedůvěřovali si, tak vlastně dostanete se do určité pasti sami ze sebou. Čili budete mít ty informace, budete to vnímat, budete cítit tu propojenost s tím vesmírem, ale vlastně vám to bude k ničemu, protože vztah sami k sobě v té sebedůvěře a sebelásce vlastně bude absolutně nulový. Takže pak by tam hrozilo riziko, že byste utíkali do vnější reality, že byste utíkali vlastně ven k těm lidem, že byste hledali ty útěchy a ty věci a naplňování potřeb vlastně ve vnější realitě a byli byste moc orientovaní na tu vnější realitu, nikoliv na ten vnitřní svět. Takže vlastně je to takovej kruh, který je uzavřený, protože když se vlastně dostaneme do toho vědomí a nacítíme tu neskonalou vlastně přítomnost všeho, že jsme součástí všeho, tak zároveň automaticky okamžitě se zase otevře ta láska bezpodmínečná, ta sebe láska, když to teda chcete pojmenovat formou sebe, otevře se tam ta láska, která vlastně jakoby hned navazuje na to vědomí. Takže je to potom takový vlastně celý kruh, který se pořád dokola uzavírá, čili mám vědomí, mám lásku, mám důvěru, mám hodnotu. A takhle ten kruh uzavřete a už jenom se pak posouváte výš a prohlubujete tady ty pocity, tady ty myšlenky nebo tady ty programy, které se toho týkají. Samozřejmě to obnáší určitý způsob chování, jednání v té realitě, chtít se změnit. Jo? Není to jenom práce o myšlenkách, o pocitech, ale je to i o tom chtít výjít dobrovolně z té komfortní zóny ven a chtít ty věci reálně v životě zkoušet dělat jinak. Takže takovýmto způsobem bych asi viděla pojmenování té sebelásky, sebedůvěry, sebehodnoty a sebevědomí. Jak moc můžeme změnit svůj život? Já jsem například slyšela tvrzení, no to jsem se naučila jako malá, takhle to je a takhle to už vždycky bude a já už se nikdy nedostanu do toho bodu, kam bych chtěla. Souhlasíte s tím? A myslím si, že život tím, že vlastně máme ho skrze programy a přesně jak jste pojmenovala, je to nějaká sugestce, kterou jste si dala, nějak jste si napodmiňovala nějaké tvrzení, tak vlastně jde změnit čímkoliv. Já neznám vlastně povahový rys a vlastnost, která by nešla změnit. Jediná podstata, když to měnit nejde, znamená, že to vlastně změnit nechci, protože třeba to odráží mou povahu, mou autentičnost, nebo to odráží něco, co vlastně zatím ještě nevidím a nechápu. Takže vždycky, když něco opravdu chceme skutečně změnit a plně tomu rozumíme, co je skryto vlastně zatím a pod tím a odkud to pramení, jestli to je podstata sebelásky, sebehodnoty nebo sebedůvěry, tak vlastně se ta věc změnit dá, protože vůle je nezlomná. Lidská vůle a schopnost přetvářet věci je absolutně dokonalý stav. Jenom ve skutečnosti většinou často míváme strach s těmi věcmi hnout,
protože jsme tak nějak zvyklí. Jsme zvyklí na to, že to nějak funguje, jsme zvyklí na to, že nás ti lidé nějak znají, jsme zvyklí na to, jaký obraz sami o sobě si vytváříme, jakou představu o sobě máme, co si vlastně ve skutečnosti o sobě myslíme. Takže změnit lze vše, jakýkoliv program, ale je potřeba vlastně chápat, proč to chci změnit, nebo proč to potřebuji změnit, protože už to chtít něco změnit vlastně není sebeláska. Takže kdybyste se na to podívali skrze oči sebelásky, tak sebeláska by řekla, ale musíš mít ráda všechno, co je vlastně v tobě. Ať je to špatné, ať je to dobré, čili sebeláska nerozděluje na špatné, dobré, hezké, škaredé. Prostě sebeláska je o tom mít se rád takový, jaký člověk je, byť má nějaké vlastnosti, které mu nekorespondují s tím, jak by měl vystupovat, jak by se měl prezentovat, jak by se měl chovat a jak by měl jednat. Byť i za tímhle způsobem je prostě ta sebeláska. Takže je podstata si uvědomit, proč to chci měnit. A jestli kdybych fakt měla tu sebelásku, bych to změnit chtěla, nebo bych to změnit vlastně potřebovala. Možná v té sebelásce právě bych nechtěla ty věci měnit, chtěla bych je jenom přijmout, smířit se s tím. A forma přijetí a smíření, že jsem nějaká, je taky vlastně cesta vpřed. Když já se smířím s nějakou vlastností, že prostě tak to teďka mám, je to sice na nic, ale tak to je, začnu se s tím smířovat, čili dávat sobě tu lásku i v té věci, která se mi nelíbí, tak je to taky posun před. Protože chtít tu věc změnit z pozice, bože, to se mi nelíbí, to je hrozný, tak vlastně začnu vůči té věci rezistovat a začnu od té věci odcházet pryč. Čili jakákoliv změna vůči sobě tímhle způsobem udělaná, je vlastně forma nesebelásky vůči sobě. Je to forma trestu nebo odmítnutí sebe sama v určitém aspektu a opovržení sama sebou, kdy se tam potom zapíná vnitřní kritik, který nám tam předkládá nějaké myšlenky o nás, nějaké strachy o nás nebo nějaké kárání v té hlavě, které tam vlastně potom zní. Takže vždycky si uvědomit ty věci, které chci změnit, proč. Jdu s cestou sebelásky a jak by to vypadalo, kdybych se měla ráda, chtěla bych to změnit, nebo bych to jenom přijala. Čili proč to chci změnit a odkud to pramení. Čili cesta a terapie sebelásky, nebo cesta proměny a nepřijetí sebe v určitém aspektu a chtít jít pryč od toho dál, jsou absolutně odlišné cesty, které vlastně každá jde jiným směrem. Ale vždycky nakonec se tam stejně vlastně člověk dostane. Takže i když si zvolíte formu toho, že nechci to, jdu od toho pryč, protože se mi to nelíbí a začnete s tím pracovat, tak stejně na konci potom tam, kam dojdete, stejně ucítíte a pochopíte, že je potřeba tu věc přijmout a odpustit si, že jsem taková byla, nebo že taková ještě jsem, a nebo že to vlastně nevadí, že to je vlastně jedno, že to je vlastně v pořádku, že vlastně všechno je v pořádku, což je takový to otřepaný klišé. Ale všechno v pořádku znamená pocit, ne logická úvaha. Čili já musím cítit, když cítím tu sebelásku, tak vlastně cítím, že tak, jak to je, je to nejlíp, jak v tuto chvíli to být může. A že když by to mohlo být lepší, tak by to bylo fajn, ale už teď je to tak, jak to je a takhle je to správně. Protože proč? Protože to takhle já mám. Čili tam už je ten tomhle uvědomění i ta sebedůvěra, sebeláska, sebehodnota a i to sebevědomí, čili otevřená mysl. Když si uvědomíme, že něco chceme jinak, něco chceme změnit, něco nám už prostě nesedí, jaké jsou kroky, které můžeme podniknout a jak se s tím dá pracovat? Když něco zjistím, že vlastně nechci, když chci to jinak, chci tu věc změnit, tak si musím uvědomit, proč. Nezapadá to do konceptu o mně, nebo nezapadá to vlastně do toho, co si o mně myslí druzí lidé, či chtěla bych, aby mě vnímali jinak. Čili proč to vlastně chci změnit a proč to vnímám, jako že to je špatně. A na základě toho přiznání, proč to vnímám, že to je špatně, potom rozklíčuju, jestli je to teda program, jestli jsou to myšlenky o mně a já potřebuji pracovat s myšlenkami a měnit vlastně způsob myšlení na tu věc, čili měnit myšlenkové programy, anebo jestli jsou to emoce, čili já se vůči té věci cítím špatně, přichází mi tam nepříjemné negativní emoce, které jsou vlastně výrazné.
A pokud vlastně zjistím, že jsou tam nepříjemné emoce, tak silné negativní emoční reakce ty ukazují na nějakou buď negativní zkušenost, kterou já v tom životě mám, která se zopakovala a tím pádem já se jenom znovu bojím, že by se zopakovala, takže pak můžu pracovat ze strachy, nebo ta zkušenost může ukazovat ještě dál, čili není to zkušenost teďka v dospělosti, ale je to trauma, takže potom se pracuje vlastně s traumatem. A nebo když zjistím, že se to týká vlastně těch myšlenek, myšlenkových procesů o té věci, tak je to vlastně práce s těmi myšlenkami a transformace toho myšlenkového programu, čili způsobu přemýšlení nad tou věcí, což může být někdy těžké, protože jsme naučeni o sobě přemýšlet nějak, jsme naučeni přemýšlet nějak o té realitě, nějak o těch lidech a být jenom se zeptat, jak bych nad tím mohla přemýšlet jiným způsobem, může být pro lidi vlastně velmi obtížné. Navíc můžou mít i strach z té manifestace, že vlastně, když budou přemýšlet vlastně nad tím jinak a budou chtít s těma myšlenkama pracovat, že vlastně by se jim to mohlo zmanifestovat. Takže spousta lidí se bojí pracovat s těmi myšlenkami, nechtějí do nich jít a tím pádem nemají, jak změnit ten myšlenkový program, protože furt ta myšlenka vlastně, ať nad tím zapracují skrze emoce, ať zkusí změnit to trauma, pokud se vlastně nezbaví strachu z té myšlenky, tím pádem nespracují tu myšlenku skrze vlastně práci s tím strachem a transformaci té myšlenky tím, že si ji dovolím vlastně představovat, dovolím si s ní pohrávat, tak vlastně ta myšlenka se stane takzvaně obsedantní a otravuje mě pořád dokola a zesiluje se, pokud jí vlastně čelím a utíkám od ní. Ale když se jí vlastně postavím, zpracovávám ten strach z té myšlenky, tak ta myšlenka vlastně potom odchází pryč. Takže vždycky je dobré si uvědomit, jakoby, co chci vlastně změnit. Jo, že nejde to napasovat vlastně obecně na nějakou věc. Musím si uvědomit, co konkrétně mám za problém, co konkrétně mi na mě vadí a co konkrétně chci vlastně změnit. Proč se, řekněme obecně, tak bojíme jinakosti? Strach ze změny je jeden z nejsilnějších strachů, které vlastně člověk má. A strach ze změny máme ho proto, protože nám bylo předkládáno, že když vlastně já něco změním, udělám to jinak, že mi hrozí riziko, že můžu být vlastně vyčleněná, nemilovaná, v tom kolektivu nepřijatá a nechtěná. A navíc my nevidíme ten výsledek. A naše ego má velmi rádo mít jasno, jo? Čili vidět, co se bude dít. Takže kdyby my jsme vlastně viděli, co se bude dít, když já se změním, tak člověk vlastně nemá vůbec problém s tou změnou. Jednoduše by do ní šel, protože by věděl, jak to dopadne. Ale tím, že vlastně my nevidíme, co se bude dít, že když já se změním, co se tam dál stane, když nevím vlastně, jakým způsobem se to bude vyvíjet, jestli bych to zvládla nebo bych to nezvládla, tak já se vlastně bojím toho neznáma. Bojím se toho, co by se potenciálně stalo. A tohle vlastně, když má člověk strach z té změny, když si zpracuje tu sebedůvěru a začne si vlastně víc věřit, tak má prostor se vlastně sice bát té změny, mít obavu, což je v pořádku, každý člověk má obavu z neznáma, ale ten strach by mu vlastně nebránil k tomu do té změny jít. Takže je vlastně rozdíl bát se a nevěřit si a bát se a věřit si. On ten strach celkovně vůbec nejde jako úplně odstranit, protože ta obava, ta je tam oprávněná, kvůli ní vlastně jsme naživu, to ego nás hlídá a snaží se s námi co nejdéle přežít a potřebuje nás udržet nějak v té realitě naživu. Protože kdyby se člověk nebál, velmi riskuje a bez problému třeba zkusí skočit třeba, nevím, z mostu nebo ze skály jenom pro ten pocit. A tím pádem vlastně by jsme tady přestali existovat. Takže to ego má za úkol nás chránit a má za úkol vlastně nás držet v bezpečí jakoukoliv formou. A už to neznámo celé o sobě tím, že nevím, jak to dopadne, byť by to byla změna k lepšímu, byť by to bylo prostor pro změnu, kterou si přejeme, byť je to něco, po čem toužíme, tak bohužel i spousta lidí po tom, co touží, co si vlastně přejí, co chtějí, tak stejně vůči tomu mají nějaké strachy. Něco tam je, co jim na tom vadí, nebo z čeho mají strach. Takže se dá obecně říct, že když si něco přeji a ještě to nemám, znamená to, že se toho ještě nějak bojím a nemůžu si tu věc dovolit zmanifestovat, protože je tam ještě něco, buď co nevidím, anebo co vlastně nechci vidět, anebo čeho se bojím a ten strach je výraznější, než ten pocit to získat a to změnit. Jak si můžeme prosadit svoji vlastní vůli, ale nějakým třeba nenásilným způsobem? A máte i třeba nějaké konkrétní příklady?
Jak by se to dalo udělat? Tak důležité je uvědomit si, jestli ta vlastní vůle je vlastně v tu chvíli, řekněme, košer s tím naším uvědoměním nebo s tou naší realitou, protože prosadit si vlastní vůli třeba v práci, kde mám šéfa a jsou tam nějaké podmínky a já vlastně jsem přijala ty podmínky potvrzením nějaké smlouvy, tak by asi nebylo úplně OK v práci třeba odmítat něco pro šéfa udělat, když mě o to požádá. Nebylo by asi OK říct, hele šéfe, já to dělat prostě nebudu, kašlu na to, mi se dneska nechce. Asi by to úplně nebylo fajn, čili je potřeba si uvědomit, jako v jakém vztahu já tu vůli chci prosadit. A když je to vlastně vztah, který je takhle dynamicky určený, čili někdo, kdo má nějaký požadavek, já jsem dobrovolně v tom, že vím, že ten člověk bude mít nějaký požadavek, tak pak je OK ty požadavky přijmout a plnit. Ale já mám právo v tom nebýt. Čili pokud to nesouvisí s mým nastavením, neladí to se mnou a je to o tom, že by to hodně rušilo moje hodnoty nebo to, kdo jsem, tak mám právo odejít. Jasně, můžu vyjádřit, co se mi nelíbí, ale mám právo vlastně z té situace odejít, protože pochybuji, že by šéf přetransformoval koncept celé firmy jenom kvůli tomu, že mně se zrovna dneska něco nelíbí. Takže když tu vůli bychom pojali, ale v rámci třeba vztahu s lidmi, kteří jsou nám blízký, třeba řekněme přátelé, tak vlastně ta vůle je předpokládaná jako aspekt, který je schválený, který je správně a kdy vlastně máme kolem sebe cíleně lidi, kteří jsou s námi kompatibilní, čili vlastně oni předpokládají, že já k ním jsem upřímná a že řeknu, co si myslím, co cítím. Protože když budu mluvit to, co si myslím, to, co cítím a nebudu se bát to dávat najevo, ty lidé se mnou budou cítit velmi bezpečně, budou vědět, na čem jsou. Ale ve chvíli, kdy já vlastně nebudu jim říkat, co si myslím, nebo co cítím, nebudu jim říkat vlastně jako úplně celou pravdu o tom, jak já to mám, ale vždycky se třeba podřídím, udělám to, co chtějí oni, tak sice ty lidi můžu potěšit v tom, že vlastně jo, fajn, ona je taká hodná, vždycky mě pomůže, ale ve finále třeba potom, když se ten člověk dozví, že jsme to dělat ani nechtěli a že jsme to dělali na úkor sebe, tak můžeme vytvořit v těch lidech víc smutek a zklamání, že vlastně jsme jim to neřekli, že jsme jim to nepojmenovali. Čili je vlastně dáme do toho pocitu toho ohrožení. Takže vlastně kvalitní vztahy souvisí s tím, ať už jsou jakékoliv v rámci partnerství nebo v rámci kamarádství, souvisí s tím vlastně pojmenováním skutečně toho, co já chci, čili co mám na srdci, co si myslím a jak tu věc vnímám. A potom případně o té věci vlastně diskutovat, jestli je to takhle OK, nebo pokud je to nekompatibilní a každý má na to jiný názor, jestli je možné udělat nějaký win-win scénář, najít nějaké vlastně řešení, které bude pro obě strany fajn, což vlastně úplně nejde v tom vztahu vy a šéf. Jde to ve vztahu vlastně kamarádském, partnerském, a i kolegiálním, ale ve vztahu já a šéf, tam je o to přijetí těch podmínek, anebo si vybrat práci, ve kterých ty podmínky jsou pro mě přijatelné už vlastně rovnou. Takže ta vůle je závislá na tom, v jakém vztahu já jsem. A ne s každým, jako v každé oblasti je to vlastně stejné. Je to po každé třeba trošku jiné. Vrátím se k sebelásce, sebehodnotě a tak dále. Vy jste vlastně říkala, že tímto se nalomí psychika tou výchovou v dětství, pokud není úplně třeba vhodná. Dá se říct, že takhle se vytvoří psychicky slabý jedinec? A jak vytvoříme psychicky silného jedince? Psychicky slabý jedinec. To bychom byli asi všichni. Bo předpokládám, že každý má jiné deformace z toho dětství a že ty rodiči se snaží sebe víc, tak prostě jenom to neumí, bo oni sami mají nějakou výchovu za sebou a mají nějaké hodnoty, které jim určila vlastně zase jejich maminka a podobně. Takže jestli je to psychicky slabý jedinec, já bych řekla, že jsou ty lidé jako neodolní, že vlastně jim chybí ta odolnost na to prožívání a to, co potřebují k tomu, aby byli silní, je jenom si pojmenovat vlastně, co to dětství obsahovalo, čili co na nás bylo jakoby spácháno být nedobrovolně, ale zároveň nechtěně. Čili co tam bylo nejvíc? Byla to rodina, která neměla sebehodnotu, sebedůvěru, čili vlastně byla to máma a táta, který si nevěřili a ukazovali mi v tom dětství, že vlastně mám mít strachy, mám se bát toho selhání, mám všechno kontrolovat a dávat si pozor radši, ať se něco nestane, teď
to přece je pak neopravitelný, a nebo by si pak o mě mohli druzí lidi něco myslet. Čili byla to ta rodina, která vlastně hodně řešila to být dobrý, čili vlastně si nevěřili. Tak pokud ano, tak stát se odolným jedincem znamená pracovat s tou sebedůvěrou, pojmenovat si, že tenhle aspekt byl nejhlavnější a pracovat s ním. Ale pokud jsem měla třeba rodinu, ve které se ta maminka s tím tátou neměli rádi, čili pořád o sobě pochybovali, třeba nejsem hezká, mě to nesluší a to je špatně, a co si o mě řeknou sousedí a radši posekejme tu zahradu, aby nás nepomluvili. Takže pokud vlastně jsme tam viděli v tom dětství ty programy, které nám rodiče ukazovali a které nám vlastně předkládali, že vlastně nemít rád se je vlastně v pořádku a navíc se chovali i k nám tímhle způsobem samozřejmě, tak potom ten problém, který máme, je ta sebeláska a potřebujeme se stát odolnými právě tím, že se vlastně nacítíme do té lásky a začneme s tou emocí pracovat, že vlastně pochopíme, že mít se rád je v pořádku a že když se budu mít ráda, že vlastně nic nehrozí. A když já se zbavím strachu z té sebelásky, tak vlastně potom si můžu dovolit tu emoci cítit. Když já si tu sebelásku nechci dovolit cítit, znamená to, že se jí bojím, protože vlastně v tom dětství byla ta zkušenost, že sebeláska není dobrá a že za to něco znamenalo, že z toho něco přišlo. Že když jsem se měla ráda, přišel ten trest. Takže my se vlastně potřebujeme u všech těch věcí zbavit vlastně strachu z toho to změnit, strachu z toho se mít ráda, strachu z toho si věřit, strachu z toho vědět. Co když už toto všechno víme, umíme si to pojmenovat, víme, že máme strach z toho, toho, toho a nedaří se nám to změnit. Je to někde hluboko v podvědomí uložené. Jsou na to nějaké metody? Jak se s tím dá pracovat? Ano, vlastně ve skutečnosti tenhle vesmír nezná energii, nejde. V podstatě je všude energie, jenom nechci. A velmi často je právě problém si přiznat, že to nějak nemusím chtít. Takže když vlastně vám něco nejde změnit, tak určitá část ve vás to nechce změnit a za tuto část je potřeba rozklíčovat proč. Či nebát se na ní nacítit, nebát se jí přiznat a nebát se uvidět, jakým způsobem k nám promlouvá. Čili co nám říká, proč bych nemusela chtít, čili jaké riziko by hrozilo, kdybych se stala tou sebevědomou, kdybych se stala tou sebemilující, jaké riziko tam hrozí. A to vlastně, jak si odpovíme na tu otázku, jaké riziko tam hrozí, tak tyto věci pak jsou pro nás daleko důležitější, než si myslíme, protože jsou přesně těmi věcmi, které nám brání do toho jít. Takže pak konkrétně musíme zpracovat tyhle věci, které vlastně zjistíme, že nám tam brání. Jsou to věci, které jsou pro nás opravdu třeba tak silné, aniž bychom si to uvědomovali na logické rovině. Prostě jsou to tak podvědomé věci, třeba které vedou do nějakých zkušeností negativních prožitků, hodnotám, k vírám, že vlastně v nás vytváří určitý způsob myšlení na tu věc a i když si to strašně přejeme, tak vlastně kvůli téhle třeba jedné věci, jedné víře, jedné hodnotě vlastně nemůžeme k tomu dojít. Takže rozbouráváme potom tady ty přesvědčení, tady ty představy, které nám vlastně brání do toho jít. Takže přiznat si, že ne, že to nejde, ale že nějak nechci, je to v pořádku nechtít. A za tu část, která nechce, což může být pár procent ve vás, si přiznat, proč to vlastně nechci, jak by mě to ohrožovalo, proč bych to nemusela chtít. A ty věci, které si pojmenuji, jsou ty překážky na té cestě, abyste vlastně do toho bodu i došli vy. Napadá vás nějaký konkrétní příklad vašich klientů, kterým se podařilo takhle vrátit do sebelásky, sebehodnoty? Konkrétní příklad. V podstatě je to asi jakákoliv situace. Když bych měla vypíchnout, měla jsem jednoho člověka, byl to muž, který celý život byl zvyklý fungovat jako kontrolující a orientovaný na výkon, čili velmi logicky zaměřený, vychovávaný skrze logickou formu, rodina velmi logická, orientovaná na výkon, dokud nemá školu, není nikdo, dokud nebude něco umět, není nikdo. Čili obrovským způsobem už od malinka orientovaný na výkon a hnaný do toho výkonu, že hodnota rovná se, až něco dokáže, sebedůvěra rovná se, až něco bude mít. No a tento muž se v dospělosti vlastně zesypal. Zjistil, že ve svých 40 letech neví, kdo je, neví, co cítí, že vlastně nemá nic v tom životě, nemá rodinu, nemá přátele, najednou je sám.
práce, kterou dělá, ho nebaví, to, co dělá ve svém životě, koníčky ho nenaplňují a navíc všechny věci, které vlastně má, se projevují už skrze tělo, čili je víc a víc nemocný a nechápe proč, vždyť přece se snaží, vždyť přece si věří, vždyť přece je to správně to, co dělá. Takže vlastně ten muž si potřeboval uvědomit, že vlastně ty věci, co dělá, jsou jenom naučený stav o sobě a že to vůbec není sebedůvěra. Já to pojmenovávám jako pseudo-sebedůvěra. Že vlastně tahle sebedůvěra vychází ze stavu ega a z programu, které nám vnutili ty rodiče. Čili musím dělat něco, abych byla dobrá. Tohle skutečně není sebedůvěra. Ve skutečnosti sebedůvěra je obrovský stav klidu, ve kterém vlastně člověk se nepotřebuje prezentovat, nepotřebuje se nikam honit. Je to vlastně stav bytí v přítomném okamžiku, kdy se cítím dost dobrá jen tak za nic, aniž něco udělám nebo dokážu. Je to stav toho, kdy se cítíme dobře v tom, co máme, co vlastně můžeme vytvářet tu přítomnost. Ano, může nás něco motivovat chtít víc, ale není to podmínka pro to, abych já se cítila líp. No a tenhle muž si vlastně přiznal, že to takto má, že vlastně sebedůvěra jeho, kterou má, je opravdu jenom pseudo sebedůvěra a hodnoty, které v životě má, sebehodnoty, jsou vlastně jenom odrazem nějakých programů a očekávání z dětství jeho rodičů. A tak ten muž začal přemýšlet nad tím, co chce vlastně on, co vlastně v tom životě si přeje a co je v těch věcích on. A začal přemýšlet nad tím, bo ty myšlenky tam chodily a lákali ho k tomu, že něco vytvářejí, vyrábějí. Chodili mu tam tyhle myšlenky, ale on je vždycky jako nevnímal, potlačovali, popírali. A teď si je začal všímat, začal si je vypisovat, začal si je uvědomovat a zvědomovat a začal vlastně zkoušet, začal hledat sám sebe. Čili skutečně začal jít cestou sebedůvěry a sebelásky, čili neposlouchat programy, které vlastně poslouchal, byť nevědomě, ale poslouchal a začal jít cestou toho, co chce on. A najednou vlastně změnil práci, najednou se přestěhoval, najednou vlastně si našel partnerku a chce mít i rodinu. Čili všechno to, co si myslel, že nejde a nemůže a vykašlal se na to a že vlastně bude ten život obětovat jenom té kariéře, se vlastně přetransformovalo a postavilo ho to na úplný začátek toho, co ve skutečnosti vždycky chtěl. Ale nemohl to poslechnout, protože proti němu hrály vlastně všechny ty programy a ty myšlenkové vzorce, které tam vlastně měl. Abyste divákům ještě něco říct, co jsme dneska nezmínili? Nějaký vzkaz? Možná, ať se sami sebe zkusí nebát, i když je to velmi těžké, ať si uvědomí, že všechny myšlenky, které vlastně jim v hlavě zní, nejsou tak důležité, jakou oni jim dávají sílu. Že vlastně všechno, co se v hlavě odráží, všechny myšlenky, které zní způsobem, jakým zní, že všechny obsahy těch myšlenek, které jsou tam, které nám předkládají něco o něčem, že vlastně ve skutečnosti nemusí být pravda. Že to může být jenom vlastně důkaz programu, který vlastně v dětství jsme absolvovali. Že to může být jenom naučená strategie myšlení o té věci. Že to vlastně vůbec nemusí odrážet realitu, ve které se pohybují. Či ať zkusí nabourávat svoje myšlenky, zkusí je zpochybňovat jednoduše to, co vlastně v té hlavě vidí. A začínají hledat vlastně to, co skutečně cítí. Čili opustit mysl a začít ji vnímat jako ano, je tam a v pořádku a pomáhá mi, ale nedávat jí takový důraz a spíše se ptát, a co vůči té věci cítím a jak se cítím. Takže převádět vlastně tu mysl z toho piedestalu na normální rovinu fungování, tam, kde má být, čili trošku ji, řekněme, zmírnit a trošku změnit tu důležitost, kterou jsme jí vlastně za ten život dali, byť vůči době, ve které žijeme, uhnané době, nebo aktivní kontrolující době, anebo byť vůči rodičům, kteří nás vlastně takhle by kontrolovali do té nesebedůvěry a nesebelásky. Čili mysl není vždycky to, co se zdá být. Na jakých webových stránkách vás diváci mohou najít? Mám stránky veronikapešková.com. Dobře, dobře. A pořádáte třeba nějaké kurzy, semináře nebo plánujete něco?
A velmi často mám nějaké workshopy a semináře. V tuto chvíli mám naplánované na podzim 13-měsíční program výcviku psychologie vševědomí, což je to, co vlastně tady slyšíte, to, co dělám, což je můj vlastní směr, moje vlastně esence, kterou jsem vnesla do té psychologie. Takže se můžete stát vlastně vědomými tvořiteli svého života a pokud pracujete s lidmi, tak třeba si rozšířit portfolio a naučit se pár metod z této oblasti, jakým způsobem s těmi lidmi pracovat a nejenom s nimi, ale i sami se sebou. A co mě velmi těší a na co se velmi i těším já, je, že mám v plánu týdenní workshop zaměřený na práci s emocemi, a na kterém bych chtěla naučit jakoby emoce zprostředkovat lidem takovým způsobem, aby se jich přestali bát, aby je dokázali pojmenovat, aby je dokázali cítit a aby pochopili, co jim ty emoce říkají a potom mohli měnit ten život. Protože není většího problému, než to, když člověk vlastně neumí pojmenovat tu emoci a místo toho se jí bojí a utíká od ní pryč. Protože potom vlastně nemůže jít do toho štěstí, protože vlastně všechno, ta mysl ho odvádí jiným směrem, než mu říká ta emoce. Takže za mě je nejdůležitější vlastně na té cestě toho osobního rozvoje pojmenovat ty emoce, otevřít je a umět je vlastně zpracovávat a chápat i tu logickou stranou, chápat ty emoce, kam mě vlastně vedou a co mi říkají. Takže týden ponoření v emocích, protože jich je zhruba kolem 70, takže naučit se je vlastně rozpoznat, vnímat a dá se říct i chápat. Děkujeme. Moc děkujeme za dnešní rozhovor a za krásné pojmenování sebehodnoty, sebevědomí, sebedůvěry a sebelásky. Děkujeme. Děkuji za pozvání.